Ahoj přátelé, my vás vítáme na kanále Máma v Německu. Ano. Je 8:49 ráno, my jsme všichni oblečení, přátelé, a dneska je den D, protože dneska budeme mít nového člena rodinky, a to sice nového... Koho? Pejska. Přátelé, jste zvědaví? My už se tak strašně těšíme na toho našeho mazlíčka, že jsme nemohli ani dospat, ano. Těšte se taky a vyrážíme, přátelé, jedeme až do Moravských Budějovic, ano. To je asi 300, víte, to kilometrů je to? Ano. 300 kilometrů, ano, od nás. Takže to bude chvilku trvat, ano. Ale všechno vám to ukážeme a jdeme na to. Jo, a co jsem se měla říct, máme s sebou teda takhle pro dětičky baťušek, tam mají tablety každá, viď? A dále máme svačinu, že? Kinedrili jsme, že ten dali. A jinak je s náma i Honza, ano, aby jsme se vešli. Že přece jenom ještě ten pejsek, co? A Nikolka. Nikolka tak jede, jo? Je. Takže jdeme na to, co? Ahoj. A kde jsou Nikolka? Kde je Nikolka? Nikolka ještě doma. Teďka zavoláme Honzíkovi, že vyrážíme, jo? Takže zatím. Ahoj, konečně jedeme pro pejska. Ano, konečně my. Takže, ano. Těšíte se hodně? Já! Tak, přátelé, jsme tady za hranicema, to já tady směnit do směnárny eura, protože pán chce koruny teda. A pak jdeme dál, no. Máme s Honzíkem sraz na benzínce v Prachaticích, ano. A Honzík by teda vzal k sobě kačenku, aby jsme nebyli tak plný, ano. A samozřejmě na zpátek, až potom s tím pejskem pojedeme domů, tak by ho vzal i Honza do auta, protože i my na chvilku si vystřídáme, aby zase děti tady nebračili, že nemají vůbec pejska u sebe, tak se nějak vystřídáme, ano. Přátelé, máme to ještě 37 km, udělali jsme si první zastávku, tedy na benzínce, ano. Kdo potřebuje na záchod, tak si dojde. Holčičky teda polehávají, ano, ani trošku bolí břicho, i když jsem jí teda dala ten Kinedril, tak i tak jako nic moc, ano. A přihlásíme se, až budeme tam. Takže jedeme, jedeme, za chvilku tam budeme, už jenom 3,7 km. Ano, holky jsou tady jako vzadu, nespinkají, koukají, povídají, veď? A kačenka teda jede teda s Honzou za náma stále. Máme je v patách. On řekl ten pán, že když se s ním mluvila včera, takže už má jenom 3, že předčer měl 4, teď už má jenom 3. Moravské Budějovice. Nach 500 Metern im Kreisverkehr geradeaus nach Husova, Route 152 fahren. Tak, to jsou nehodnější. Který? Tenhle ten myslí, že je hodnější, klidnější, jo? Tak tenhle ten, jo? Tak a co ty říkáš? Už máme příklad. Přátelé, ano, přesně tak, jsme v chovné stanici Nick Friends a tady máme pana majitele. Dobrý den. Ano, vybrali jsme si krásnýho, v papírech se jmenuje pejsek Eddie, ano. A pan majitel, pan Luňák, nás už něco málo naučil, ano, my jsme teda hrozná bateři. A teďka teda jdeme se podívat ven. Tady je máme, jedné holčička, jeden je kluk. Kluk je náš. To je on, Eddie. Budeme ti říkat Eddie, nebo ti budeme říkat teda Henry, co táto? Henry, Henry. Ty jsem říkala Henry. Henry? No je krásný, no. Věď, pojď sem ke mně. Ty jsi taky moje hezká Eliška, věď? Ano, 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 ty jsi taky, ano, ano, ano. Ty si ho chceš taky pohladit, veď? Tak pojď. Pojď ke mně. Pojď pohladit ho. Pojď se pohladit. Já se bojím prý. Tady mi takhle ze spodu. Takhle vždycky pohladíš takhle ze spodu. No. S odčuláčkem, neboj se. No, oni nemají rádi, že jim zakrýváš. Já se určitě nebojím. Neboj. Ano, boj se. Neboj se. Koukej, ale klapku.
Vidíš, jak je jemný, podívej. No. A ne ze zhora na očička, ale ze spoda, víš? No. On nemá rád, když tak, ho přikrýváš mu očička. Takhle pomalinku, no. Víš, takhle, hele, jako kdybych mu dávala papání, vidíš takhle a takhle mu dáš, vidíš to? A to no jo, jo, ano, budeme trénovat, viď? Ty taky chceš, viď? To se nebojí, no. Co tam byste nám doporučil za hračky koupit? Co máme koupit za hračky? No nejlepší jsou tady ty uzlíky. Tyhle ty uzlíky, včera jsem na ně koukala. A potom všechny hračky, co jdou sníst, no, takže tvrdý chléb, rohlíky, tady nějakou kost na kousání. On si potřebuje teďka vytlačovat zubky, jo? Ano, ano. Protože už bude měnit jedničky za dvojky, ty zuby, takže potřeba, aby pořád něco kousal. Takže určitě, tvrdý chléb, vždycky patky a tak chovat, usušit a dát mu, jo? Jako, on vám nebude ničit věci, protože vám chce okousat nábytek, ale protože si potřebuje vytlačit ty zoubky. Tak jak moje malé děti vlastně kousátka, tak těm pěskům se dávají takhle patky třeba, nebo kosti. Takhle se dávají zoubky. Takhle se dávají zoubky. Neboj se ho, nebo ručičku, on ti olízne. Hele, on ti olízne. Ano, no super. Já už jsem mu objedla pelíšek právě včera. Máme ještě paní majitelko. Nebyla jsem připravena. Ještě to nevadí. Pojď, neboj se, pojď. Ty jdeš taky? Pojď taky. Takhle si pohladíš. Oni milujou zvířata. No jako všechny děti skoro. Můžete s nima od malinka zacházet, tak budete chtít, aby se chovali jako dospělí. Nenechat je skákat, nepřetahovat se s nima. Takže si vadí, tak se chvíli. Mají rádi vodu. Mají rádi vodu, ano. A teplou. Hele, Aninko, takhle podívej se, takhle. Vidíš takhle a tady ho takhle můžeš pohladit. Podívej se, jak je pěkný, viď? Mami, koukej. Oni jsou hodní, no, nebo je to, jsou menější na děti. Oni hned poznají, že to jsou děti, že? To je taky jeho patrná, no. Tak ono přece jenom, oni ještě nebyli ve styku s psem. Tady s tou Eliškou už chodíme po městě a učíme ji, aby si říkala na děti. Takhle si pohledím, no, pojď taky, tak. Mají rádi vodu. No, ani mají rádi teplou vodu. Koukej. Tak, tady je váš. Jak mu budete říkat? Henry. A jinak se jmenuje Eddie. A jmenuje se Eddie a budete mu říkat Henry, jo? Tak. Takhle se spodu, jak jsem ti ukazoval, tak, hezky, no, tak. Pojď Henry, že? Tak, to si ho pohledte, vidíte. Když budeš vedat ruce, tak on bude poskakovat a bude se snažit víc tu ruku, víš? Tak si myslíš, že si se musí hrát. Tak musíš takhle jenom ručičku dát, aby neskákal. Tak pojď sem, pojď. Tak, prostě s tím naučit ho takhle manipulaci, od malinka dívejte, že? Aby si nechal všechno se líbit, jo? Prostě. Tak, no, pojď tady domů takhle, pojď maminka to natáčí, pojď tady takhle. Tady, pojď. Jo, vidíte, takže aby si to štěňátku už od malinka zvyklo vlastně, že mu takhle šáháte přes očička, přes nosánek, do pusinky, vidíte, jo? Všechno si musí nechat líbit, jo? Ano, to je nejlíp naučit vlastně teďka, když má ty 3 měsíce, ano. Začít už od malá, protože těžko můžete pak poluhovat píska, který má 40 kilo, že jo? Ano. Jako, takže ho naučit prostě, jak si naučí lehnout, jo? Víte, on to ještě neumí, ale já vám to ukážu, takhle učíme hají, jo? Aby se naučil takhle hezky hají. Tak, hají. Cikneš hají a pohladíš tady takhle. Pohladíš? Pohladí, Aninko. Koukej, mami, Angelika. Jo, takže takhle ji naučíte v klidečku, jo? Oni, samozřejmě ty povahy mají takový hezký, nekonfliktní, neagresivní. Jsou super, jako. Jo, jsou takhle klidňoučky, že? Jo? Tak my si vás taky vyfotíme, jestli můžem? No to je jasný. Můžem? Jo. Tak. Náš Edi pojede pěkně s Kačenkou a s Honzíkem a s Nikolkou. Veď Edinko, co? Tak Kače, hezky ho hlídej. Budeme stavět, ne na čurání. Já potom zavolám. Dobře, tak jo, tak zavři Honzíku. Ahoj a jď opatrně. Tak, tady vlastně majitele bydlí a my frčíme. Tak, přátelé, tak jsme to zvládli. Ty majitele
jsou skvělý prostě, víte, já to řekni sám. Jako fakt doporučujeme tuhle chovnou stanici. Jako ten přístup je fakt perfektní. Ano, a teďka teda jedeme domů, ještě se zastavíme, Honza říkala, že tam zavolá, aby jsme malinko na chviličku to. Přátelé, první zastávka, jdu se podívat na Hafíka. Jsme doma. Ahoj, Edi. No jo. Hezkýho pohled. On je náš, viď? To mu dneska můžeš dělat, aby si s tím hrál, viď? Ano. Tak tatí někde dát první jídlo. To jsme si koupili od majitele. No ale jak mu chutná, viď? A nechte ho teďka lidi neslehejte, necháme ho napapat. Až se nají, tak půjdeme hned ven, jo? To je hezký, viď, ale papa. Takže přátelé, my se s váma chceme pro dnešek rozloučit. Jak vidíte, rodinka je kompletní. Vidíte to? Už to se zde časila za najíst tak a uvidíme se u dalšího vlogu. Ano. Ale ještě jsem úplně zapomněla vám ukázat, co jsme dostali v té chovné stanici. Ano, od pána majitele. Takže počkejte, ještě vám ukážu. Pojďte se k nám tady už začít spinkat. To je náš. Táto mi tady natáčí. Lemonade. Táta potřebuje příspěvek na Instagram. Ano, tak já vám to ukázat. Tak přátelé, tady máme tu krabičku. Ano. Opla, kterou jsme dostali. Ano. Tohle to jsme si teda koupili. To jsou nějaký takový lososový takový jako taštičky, ano. Který přidáváte do jídla, aby to bylo taky vonavější a lákadlo potejství. Jinak tady v té startovací krabičce, co jsme dostali, bylo to toto, to je vlastně jídlo pro ty malý pejsky od 2 do 12 měsíců, ano. Pak tady byly, proto jsme si taky koupili, ty pištělka, ano. Tohle to je takový ručníček, ano. Takový ten hodně savej, který můžete udělat pejska, už jsme vyzkoušeli, takže je to teďka prázdný. A potom dvě takovýhle knížky, ano. Průvodce životem štěněte. Zdravá výživa v suché i vlhké formě, ano. Takže tak. Tohle to taky byl dárek. A to si se toto, to je takový ten provaz, ano. My jsme všechno zakoupili teda v oranžový barvě. Tohle to je oranžový. A vodítko, nevím, jestli jsme ukazovali. Vodítko máme taky v oranžový barvě. To je tohle to lovecký. Ale zatím ještě na něm neumí jako se vec. Musíme koupit normálně klasický ještě. Ano, toto. A co ještě jsme to koupili? Ne, ale já mu video neukážeš, nikdy potom nadává, že, jo, ne, že to nenatáčal. To rozprávila žena, aby si o tom viděli. No já jsem říkala, no, že jsem málo ve vloga. Nešlápněte mu na hlavu. Tak, přátelé, no.
To není kost, to je pro vás. Kost ještě koupíme, jsme ještě nestihli. Jinak já jsem objednala, přátelé, pelíšek, ten přijde až za týden, tak to mám, taky samozřejmě ukážeme potom. A všechno vám ukážeme prostě postupně, ano. A teďka teda už je to pro dnešek konečně všechno. Ano. A doufám, že se vám náš miláček líbí. Nakonec jsme se rozhodli, že mu teda nebudeme říkat Henry, ani tátovo favorit jméno bylo... Largo, ano. Můj favorit bylo původně Hugo, ano. A budeme se jmenovat? Kačenky Henry. Ale nakonec necháme jméno, který zvolil pan majitel, a to sice? Eddie. My si to ještě nemůžeme zapamatovat, že? Si se na to jako líbí, ale my si vždycky nemůžeme vzpomenout, ano. Takže Eddie. Takže já vždycky, když jdu ven takhle, aby se vyčůral, tak vždycky Harry, nebo Henry, místo Eddie, veď? Koláme. Jinak jsme přátelé ještě koupili tyhle dvě veliký misky, jsme asi už ukazovali. Ano. Jedno je na pití a druhá je na jídlo. A potom samozřejmě jsme koupili ještě dva balíky 20-kilového jídlo. To vám ukážu jindy. Takže čau. Čau. Honza už odjel a Kačka už šla nahoru, to je hrozně unavená po cestě, protože tam hlídala celou dobu toho našeho pejska. Protože nemáme psí šampon, tak použijeme klasický doktorský mejdlo. Ano, takže tak. Jo? Tak, už jde hotový, voda akorát? Už jde, bubaník. Už jde, bubaník. Víš, čím se dávali? Na puder se dával, ten dětský puder. Aha, aha, a? To nevím. To nevím. Ale to bylo. Ztratil čuch. Aha.